tebou. A budeš se takhle návodně jako usmívat. Ale já tady se představím. 10% slevu, bez řečí tady. To je To poslouchá, ne? Ne, to neposlouchá, on tam teď a do prdele, on neutevřený utíku. Tak já nechci slyšet to všichni. Jdeš znovu? Já to tam pro něj dojdu. Běž. Já nevím, kde bydlí. Ale vím to tak nějak orientačně. Bydlí takhle, když se zajede tam, takhle. Tak jsem to nějaký ten pořád. Já to vím tak nějak orientačně, ale vím, kde bydlí, já nevím. Já jsem to tam a pak nic jako... Ne, nic ne, pak přijdeš tam, zaklepeš a ježíš, promiň, já jsem spletla. Já jsem se spletla jdu. Ale tak tam mi mluvím, já jsem Verča. Ale, promiň, já jsem se spletla jdu s tím vývárem. Tak čau. A ty bys to chtěl vidět jak Verča, to je moje vizitka. Zavolej. Zavolej. Neváj. Čekám jen na to. Jdeš znova. No to znamená není možný. Ta holka je fakt nějaká... Teď jsem psychicky vyspělá. A vypadáš blbě. Tak nevím, minutu, dej tam tu ruku, já se chci. Ne, a to na latině, jo. Na latině my se tam bavíme. Ale a ona teď jde od nás trochu dál, nevnímá a sama si tam dělá tohle. Ona vám chodí. Občas udělá tohle. To není normální. A ty plasáci jsou kde? Už aby to na tu si začíná mě Veronika Já si z nich vyskopu vlasy. Já hysterka, ty. Já bych to zpíval nebo těch kozáků, ale prostě ten autobus mě tu sere, protože když projedou, tak já uvidím kolik. Foto! Já si tady pořídím radar, maní. A pak jim budu dát pokutu. Ale za svůj, za jejich šarm jim podle. Tak co? Stanu se. Se mě bude plaský policajt. To ještě normálně nebylo. Neposlouchej, já bych nemají otevřený okýnko. A on se neslyší, protože když se takhle jezdí auta a ten hluk se místí. No, Verčo, tváří se hlukový mluví moje. Tváří se tak, jako že tě slyšel. Ty auta, no protože teď nic nejde, viď? Ale když jede auto, tak byl zvuková vlna jde sem a ten můj hlas se s ní srazí, takže nic to není. No už Sára, 2 minuty. A tam na ně půjdu. To není plasák. Ale, pašák. Ne. Tak jo.